Ema Sofia Španko, aktuální mistr České republiky mezi staršími juniory. Kdybychom se spolu bavili v pátek ráno, věřila byste? Dobrý den, tak já už jsem se měla s velmi dobrým pocitem, ale samozřejmě jsem nevěřila, že se umístím jako první v této kategorii. První kolo v pátek, jaké bylo? Bylo moc hezké, příjemně se mi jelo, kůň skákal výborně, takže to už mě naladilo na dobrou vlnu na přicházející dny. Ve druhém kole přeci jenom bezchybní ubyli. Bylo tak náročné druhé kolo? Nebylo vůbec náročné, nebo takhle parkour byl dobře postavený, byl velmi technický, ale jel se mi krásně a bez stresu. Dnes pouze dvě dvojice potvrdili nulu i ve třetím kole, to třetí kolo přece jenom bylo výš dle podmínek a přece jenom selektovalo trošku startovní listinu. Určitě to selektovalo hodně a samozřejmě to přineslo trošku tlak, ale zvládli jsme to. Nakonec tedy rozeskakování o bronz, to se vás netýkalo, vy jste byla jednou z dvojic, které šly po bezchybných třech kolech do rozeskakování. Karolína Mlčochová jako první přivezla chybu, co se vám tu chvíli hodilo hlavou? Její chyba mě hodně uklidnila, ale i tak jsem radši cválala v parkouru, kdyby náhodou přišla taky pro mě. Vy jste hodně zkracovala, možná až bez příliš? Možná ano, ale přece jenom kdyby náhodou ta chyba přišla, jak jsem říkala, například na posledním skoku, tak by čas hrál roli. Vy ale máte zapsaný double za letošní mistrovství, protože vy jste členkou vítězného týmu Prahy. Teď tedy druhá medaile, takže já si myslím, že hodnocení v superlativech celého mistrovství. Já jsem úplně nadšená z tohohle víkendu a z celého meetingu. Titul mistra republiky, kam to zařadit, co to pro vás znamená? Je to jeden z mých nejlepších úspěchů rozhodně a řadí se hodně vysoko. Jízdenka do pražské O2 Areny, meeting Prague Playoffs, dvě hvězdy v listopadu. Chtěla jsem tam jet strašně a to, že jsem to ještě mohla vyhrát a jet tam jako mistr republiky, pro mě znamená ještě víc. Díky a co daří. Moc děkuju.